co se to děje, proč levituju, já umírám, proč černám, mě černá tělo, já jsem černý. proč jsem sakra černej lidi, co? Nazdarek zdraví lidi, zdraví vás Raider a já vás nové z Robloxu a hádajte to, co zapínám. Další mapu od vás dneska tady máme nějakou mojí laboratoř, takže se na to zvědavej. Uvidíme, jaký to bude. Pokud se vám video bude líbit, tak určitě můžete dát like. A pokud by budete chtít udělat nějakou svoji vlastní mapu, nebo už ji máte, ale ještě jsem ji nehrál a nenatočil jsem ji a je fakt dobrá, myslíte si, že stojí za to, aby byla natočená na mém kanále, tak mi ji pošlete na e-mail, radši na e-mail, tam se na to podívám, pročeku všechny e-maily a podívám se na nějaký od vás. Každopádně, proč sakra vypadám takhle? Mám jednu nohu normální a vypadám takhle. to takhle jako takhle mám vypadat? <laughs> vůbec nebudeme řešit to, jak vypadám a hele, už se nějak transformuju. Možná to je součástí, tady jsou nějaký zombíci. Co to sakra dělají? No, první věc, jsou tady prostě zavřený zombíci, to už je divný. Jako mám je asi tady v laboratoři, hele. Pomaličku se transformuju na, na, klasického raidra. Jsem žlut, oh, what the f? Co to takhle má být nebo ne? Nebo se to prostě nějak buglo a teďka mi to pomaličku oblíká, když jsem nahej. A teď už jsem oblečený. Vtf. No, v mojí laboratoři se něco zvrtlo. Zachraň nás. Takže to jsem já. A, OK, nevím, koho mám si to zachránit, ale jdeme na to. Takže tady budeme skákat. Tady pod námi je nějaká radioaktivní tekutina. Tak, tohle bychom mohli zvládnout v pohodě. Půjdeme doleva po tady těch barelech a skočíme tady. Máme checkpoint. Co je tady? Tady nějaký kostlivec. No, radši tam vstoupat nebudu, nebo zemřu. Wow, vypadá to zatím zajímavě. Doufám, že to bude hotový aspoň. Hop. Vyber si správný, správný laser. Tam je chyba. Asi to dělalo někdo, komu je mín let. Vyber si správný laser. Laser ještě. Tak jo. Nevím, co si mám vybrat. To je to normálně projdu takhle, ne? <laughs> A co tady? Vtf. Jo, aha. Aha, já jsem zemřel. Mizí mi ruka. Tak jo, jdeme tu od znovu. Projdeme to tady. A tady hlavně nesmím zemřít. Tak, proskočím to tu. Oh, jak to? Neříkejte mi, že to bude takhle těžký. To ne, to nemůže být. To prostě zvládneme, ne? A co když to projdu tady? No, já budu žít? Jo, žiju. No, nesmím se prostě tady dotknout těch laserů. Ha, já jsem se dotkl, já jsem to věděl, ale nečekal jsem, že umřu. Protože už to vypadalo tak nadějně, jako by, že budu žít. No, musím si dávat většího majzla. Zkusím to proskákat prostě rychle, ne, dotkl jsem se. Teď tady ty lasery, nemám je rád vůbec. No, další pokus. Opatrně, dobrý, mám to. Tak jo, mám checkpoint, super, co tady? Hop, projdeme. Cože? Však jsem šel správně. Co jsem se nedotkl. Neříkejte mi, že jsem se dotkl rukou nebo něco. E, jo, tudy mám mít. Hop. Opatrně, nedotýkám se ničeho, procházím to v pohodě. Tak, hop. Cože? Co to, co jsi to jsem kanal za lasery? Co to je? Ty lasery jsou prostě prokletý. Dobrý, už jsem se dotkl. To je snad po dlouhý době, co začíná mít nervy. To, to mi nedělej. No zkusím to proskákat takhle. Žiju? Žiju, OK. Hop, dobrý. Tak to ne, to nezvládnu kamaráde. To, to mi ani nedělej tohle, to tady ty lasery jsou prokletý. Já, to nemůžu zvládnout lidi, to je, to je nemožný prostě, to říká, já se mě vzdávám. Já se, já se fakt vzdávám, protože jak? Jak to mám zvládnout? Teďka tady ani nebyl... <laughs> tak to ne. Tam ani není checkpoint. Já to sice tady zvládnu, tady to udělám, že jo, projdu to, skočím, skočím, tady to... už jsem se dotkl rukou prostě. Co to je? Tady stačí fakt kousíček, ono to ani nevypadá, že se dotknu, ale dotknu. <laughs> tak tahle laboratoř musím říct, že je hodně hardcore. Prosím, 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 prosím. Ne! Prvá, to už kousíček. To už byl strašný kousek lidí. To musím zvládnout, to dám. Teď se snažím a jdu na to. Prostě neumírám. Ne. Tak. Hop, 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 hop. Mám to! Checkpoint! Nice! Nezdávejte se lidi, Pojujte. do poslední chvíle. A když se vzdáte, tak se vzdáte. <laughs> Jsem chtěl říct nějaký dobrý proslov, ale vůbec nic nenapadlo. Oh, co to tady sakra máme? No, doufám, že to zvládnu. Jo, já chytl! Já jsem chytl. Mě normálně začaly hořet končetiny. Dokoukám, že tady jsou nějaký nubové, V nějaký kostce ledu asi. Nevím vůbec, co to je tady za tekutinu. Toxickou. Wow, co to je? Co to je tady to? Tam je, to je nějaká zbraň tamhle? Jo, je to nějaká zbraň, ale vůbec nevím, co se to stalo. A nevím, koho mám zachránit. Doufám... O, o. Co se to děje? Proč levituju? já umírám, proč černám, mě černá tělo, já jsem černý. proč jsem sakra černej lidi, co, co se to děje, můžu, co? Tak tohle vůbec nechápu teďka, co se stalo. Vy to chápete? A zase jsem chytl, jak je to možný. Co to je? Teď jsem bez nohy. OK. Já právě, právě jdu bez nohy a snažím se to úplně co nejrychleji prosprintovat. Protože vůbec nechápu, co se tady děje v tady té laboratoři. Tady kostky ledu, tady jsem já v kostce ledu, brr. OK, a jsme tu, jsme na konci. Oh. ne, to vážně, já jsem dobelhal semka bez nohy podívejte se na mě. A on mi tady napíše, omlouvám se, je to beta. Udělej další, udělej pokračování, já to chci dokončit, já, já chci zachránit, tak chci vědět, koho mám zachránit. Prosím, udělej to sekra, lidi na mu napište, ať to dokončí, protože já jsem byl tak nahypený, že tady bude prostě konec, nebo něco, že se dozvím, koho zachráním. A on mi tady napíše, omlouvám se, je to beta. Oh. To jsi mě zklamal jako, to, to jsem smutnej Bez nohy jsem tady doskákal Už jsem byl prostě rád a Nezvíme, Nedozvíme se konec Ach jo No najdu ještě nějakou mapu Našel jsem nějakou mapu co se jmenuje Rider trolí Co? Proč jsem se krát spadl není to, není to trolící mapa doufám že ne? Počkat To tam jako nešlo skočit nebo se mi to zdálo? Co? wow. Teď nevím, jestli je to bug, protože tam bylo v informacích napsáno, že mapa obsahuje bugy. A nebo jestli to je vážně, tak... Co, co to... Kam mám sakra... Oh! Dobrý, proskočil jsem to. Nice. Máme checkpoint. A co tady? Musím skočit na kouli. Oh, mám to. Nice. Doufám, že tady fakt. Doufám, prosím, prosím ať to není trolící. Já bych se zbláznil, kdyby to. Uuu! To, ne, to jsem neměl zapínat. Já doufám, že vydržím s nervama. Tak krásně jsem se vybelhal nahoru. Tak, hop. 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 Uh! Mám to. Checkpoint. Super. Tak tohle se bych měl zvládnout úplně poho dě. Ne, já skočil dolů. Já jsem idiot lidi. No, vezmu to takhle bokem. To se asi skáče líp. Jo, aha. Já skočil dolů, protože jsem skočil dolů, protože tam je bariéra. Tak ty mě takhle budeš trolit, jo? Ty parchan. <tělá> Ta hlava. <tělá> tak to jo, sakra. Zase tady si budu muset vybrat, zkusím teďka levou. What? Tak pravou. Kámo, cože? Kudy sakra, kudy? No jako do levé strany to šlo. To vyzkouším ještě jednou. Jo, já můžu. Nice. OK, super, takže jsme přišli na to jak. Teď vyskáčeme tady nahoru, potom stromně Tak, super oh, no tady není checkpoint Tak to ne Tak to ne kamaráde Jak to mám tady zvládnout, mi řekni To ne, to po mě nechtějte Zkusím to ještě jednou Ale jako, to už se vzdávám tady rovnou to se nedá prostě trefit, tam, to, to je strašně blízko u sebe A hlavně mi přišlo, že tam byla bariéra Teďka Nedá se to nějak obejít tady Protože, koukej, já skočím Jo, je tam bariéra, je tam bariéra To, to musí nějak obejít Každopádně já lidi na tohle to teďka nemám náladu, strašně mám teďka hlad, takže si půjdu ohřát jídlo hnedka. Já jsem pro vás teďka přetáčel nějaký videa, takže jako fakt mám teďka strašný, hlad, mám chuť to už ukončit. A pokud byste chtěli, abych tuhle trolící mapu si zahrál příště a dohrál tak dejte prostě like. Pokud tady bude třeba 3000 lajků, tak na 100%, na 100% natočím tady tu mapu. Ale teďka se mi fakt nechce. Takže... Tohle se už bude všechno. Doufám, že se vám video líbilo, mějte se krásně a u dalšího videa čus čus čus.